Čau, po 2 letech tě vítám u dalšího informačního videa. Je to šílený nezvyk takhle uvítat video, hlavně když jsem si vzal ještě kameru do ruky, ale řekl jsem si, že se to na formát tohohle z toho videa hodí víc, než kdybych to tam někam postavil jako při klasickém let's play. Je tady pár věcí, které vám chci říct. Dneska jsem usedl ke kompu s tím, že natočím Royalko asi po 6 dnech. Asi jste si všimli, že v poslední době nejsem úplně aktivní tak, jak bylo zvykem, nebo tak, jak bych chtěl. A usedl jsem s tím, že teda natočím další Royalko a tak, takže jsem k tomu sednul. Připravil jsem si to všechno, začal jsem točit. A asi po 2, 3, 4 minutách jsem to vzdal s tím, že na to prostě kašlu, že mě to prostě strašně nebaví a bylo to na mě v tom videu strašně vidět. Řekl jsem si, že nechci točit něco, co mě nebaví a vím, že by to video bylo nekoukatelné, protože když by to nebavilo mě, tak si myslím, že by to pochopitelně nebavilo ani vás, když bych v tom videu byl nějaký znuděný, nebo by to video bylo prostě totálně bez energie. Jak umřelo Royalko, jak teda říkám já, teď si můžete namítat, co chcete, ale začal jsem strašně hrotit, jak to bude s mojí YouTube tvorbou dál, hrozně jsem hledal, jako co bych mohl točit. A jak jsem tak prohledával víc a víc ten YouTube, tak jsem učinil jedno zjištění. Pokud chcete být na YouTube úspěšný, musíte točit sračky. Je to prostě tak. A já sračky točit nechci. Takže i přesto, že asi týden teďka nevyšlo video, tak prostě si chci dát pauzu, chci nabrat energii a chci přijít s něčím novým, s něčím, co by vás zajímalo, takže pokud máte nějaký rady nebo tipy, tak můžete to napsat dolů, od toho tam je. Dávám si pauzu na neurčito, jak jste si všimli z názvu videa, je možný, že se vrátím za týden, je možný, že se vrátím za měsíc. Ale určitě se vrátím, protože dřív nebo později mi to prostě bude chybět. YouTubeování už se stalo něco jako součástí mýho života. Tvoření videí mě šíleně baví, ale ne teďka. Mám zrovna nějakou krizi, prostě potřebuju se z toho dostat. A ne, nejdu se zabít, nejdu skákat, nejdu se řezat, nic takovýho. Je to úplně všechno v pohodě. Jenom nemám energii na to dělat teďka videa a potřebuji někde nazbírat. Takže doufám, že napíšeš nějaký pěkný komentář, který by mi mohl zvednout náladu a trošku mě nemotivovat do toho. To by bylo fakt super. Na YouTube jako takovej rozhodně nekašlu. Momentálně mám na ruce svůj naprosto boží náramek a v druhé ruce nově. Věc, na kterou už jsem se strašně, ale opravdu strašně dlouho těšil. Mně se teďka otevíly úplně nové cesty, úplně nové možnosti a všechno. Nedávno jsem dosáhl 100 000 odběratelů a teď s tím takhle sekám na chvíli. Ale myslím si, že je to nejvhodnější, co teďka můžu udělat, protože se nechci přetvařovat a chci být 100% upřímný s tím, co dělám, s tím, co točím, s tím, co říkám. Nechci vydávat videa, se kterými bych nebyl spokojený, proto vlastně celý tohle, proto celá ta pauza. Já si myslím, že mě můžete respektovat, protože poslední pauzu jsem si dával asi tak jako nějakou větší, co si já pamatuju, možná 2 roky zpátky a točím řekněme 4 roky, za tu dobu jsem na YouTube vydal přes asi 300 videí, 350 videí tam možná teďka bude a to je strašně moc. Každý den jít ze školy s tím, že musím natočit video, musím ho sestříhat. Vůbec neříkám, že jsem se do tvoření videí nějak nutil, já jsem to prostě poslední dobu bral jako takovou povinnost a to nechci. YouTube chci dělat pro zábavu, samozřejmě si z toho i něco vydělat, my jsme si tady takhle upřímní a chci dělat videa s dobrou náladou a chci, abyste koukali na ten nejlepší content, na který koukat můžete, minimálně ode mě. Doufám, že se nezlobíš, doufám, že mě s klukama vydruženě teďka nějak nepomlouváš, to by mě totiž dost mrzelo. A těším se na tebe teda zase příště, pokud se ti tohle video líbilo, to asi nemuselo vlastně, to je úplně jedno. Rozhodně mě podpoř lajkem, přihlaš odběr, pokud ještě nemáš a těš se na nějaký dobrý věci. Pokud máte nějaký tipy, co bych mohl točit, nebo co byste ode mě, nebo co byste v mým podání rádi viděli, samozřejmě napište to teda dolů. A já se na vás těším příště, mějte se krásně a ahoj.